se utopit, ale už mi tady sám nebaví. Je mi to jasný. Tak a toto jsou poslední minuty Františka Jedličky, bydliště Leoše Janáčka. Toto video se samozřejmě nikdy nedostane na světlo světa. Ve stodole máme čeberlouhu, ve vaně ho rozpustíme a vypustíme do kanálu. Máte vorvaně tady, viď? Tak se ukáž vorvaně. Jaký to je, Františku? Kacha, svině, ale to na hovno. Na hovno? Hm. Nechceš přines půl litr, že jsme pili ve vodě. A to by byla masáží, no? Že bych nevylizal, to by jsme, ale mohli se takhle tady natáhnout tyhle všichni. To víš jo, to by šlo. Kráva, to by šlo. Že by se pilo líp? Hm. Ta? Ještě aby přišla někdo, viď? Jaká masérka, nocela nějaká na půl. Évička. Jaký vašík, viď? Juvašík. Já bych to viděl na nějakou Évičku, že by nás masírovala, blbče. Tyhle co? Já radši pryč, vole.